Slavíme čtvrtstoletí členství České republiky v NATO. Jsme aktivním a respektovaným členem aliance. Máme být na co hrdí. Ruská agrese vůči Ukrajině a celková bezpečnostní situace ve světě podtrhují, že členství v NATO má zcela zásadní význam pro bezpečnost českého státu a českých občanů. K výročí je naplánovaná celá řada aktivit. Čekají nás diskuze s veřejností, akce na školách, festivaly, výstavy, konference. Všechny tyto akce zdůrazní zásadní význam, který pro nás aliance má. A současně představí zcela nezastupitelnou roli, kterou v bezpečnosti hraje diplomacie. S výročím je spojena jedna mimořádná událost, zcela výjimečná. Jde o setkání ministrů zahraničí NATO v Praze. Od roku 2002 se u nás tak významná alianční událost neuskutečnila. Naši spojenci se přesvědčí, že Česko je NATO. My jsme NATO.